Čau lidi, z dalšího videa na kanálu TV Mix. Ano, dost lidí video neviděli. Už tak ještě asi nic možná neuvidíte, bohužel. Protože tenhle kanál bude, všechny videa budou smazána a bude z toho nový kanál. Bude z toho nový kanál a to ještě uvidíte, jaký to jako sám ještě nevím, jako jaký kanál z toho bude. Ale prostě jsem se, z minuty na minutu jsem se prostě rozhodl, že bude z toho nový kanál. Ten si všiml, že mám silo kameru asi. Že? To vydržíte. My jsme se zvyklí plno let, no plno, spíš rok, na kanálu TV Mix. Ano, bylo tady fakt pár videí, moc jsme se tomu nevěnovali ani jeden, no. Ale prostě teď to napravím a bude tady víc videí, ale asi to už budu dělat jenom sám ten kanál. Možná ještě mám novýho parťáka do týmu, ale nevím, jestli tím bude mít zájem, jako měl by to zajímá svůj kanál, je aktivní, má aktivní tvorbu, takže by mohl se dát na místo Tigra, který si doufám, jak vypamatujete. A uvidíme, jak dopadne. Bo už píme na ilustračky z fanoušků, uvidíme. Bude to nějaký stream na YouTube, ještě dneska, konkrétně dneska je sobota. Kdy tohle video, nevím, chtěl bych si vydat sobotu večer. Tak ono už večer je, jsem ho všiml kvůli blbému světlu. A mám tady takový koutek natáčecí, no vidíte, tady prostě nic jako nevidíte, ale prostě je tady brázeň. Tady půl, tady pak bude green screen, jo, a tady možná bude pak komp časem. Takže, abyste nám věděli, z jakého pohledu jako tady teším. Už teďku napovídám, jaký kanál to bude, no já vím, ale nebudu s tím jak rozebírat detailněji, to si rozebereme až v druhém videu. Natočím ještě dneska, ale vyjde asi až díl, asi tak za zítra, nebo nevím. Protože si posledně dneska ten livestream a uvidíme. Možná dokonce pak na tomhle kanálu bude úplně jiný, nebude celkem vůbec já, to se ještě uvidí. Tento kanál možná dostane někdo z fanoušků na streamu, jestli to bude zájem, možná tam nějaké otázečky malinký, ano to dám úplně tak zadarmo, protože se ten kanál prostě musím zbavit. No zbavit ani ne, ale prostě po nějaké nové využití. Já vím. Teď jste čekali střih, ale žádný střih tady nebude. Když se budu přizvykávat, tak prostě střih nebudou. Na tyhle ty videí vůbec na ty vím, jak se žádný střih nebude. Ani ten střih prostě neuvidíte, vůbec. Prostě to bude kanál, který prostě vyplyne, jak to vyplyne. Jo, budu se spíš vydat oči na kompu, možná, no to jsem si hodně napověděl. Možná svou, možná trošičku nějaký intro, pravda, možná, ale jako vůbec se střih nebudou, prostě budou videa klidně dvouhodinový. Prostě, jestli někomu líbit nebude, tak ať jde a se na ně nevrací. Prostě vy lidi, co jste byli zvyklí na takový ty vlogy, pranky a taky pičoviny. Vlogy možná tady někdy budou, no, to už si dělá buď nový majitel nebo já, nebo nevím, kdo to bude mít ten kanál, prostě to bude tak, jak to bude. Já fakt nevím, lidi. Jako osobně bych to spíš někomu dal, no. Nevím, můžete psát rovnou do komentů, což byste mohli, aby tady se trošku ta komunita rozvíjela pro toho nového majitele. By měl trošku lepší ty fanoušky. Nevím, co nebo prostě za videa, nevím to fakt sám. Co to nechá až na budoucnosti, nebo na ten stream prostě, nevím. Tady je s někoho trošku problém, jak zásuvku máme až tam, takže. No, to se pak uvidí. To se pak bude, jo, jsem tady ještě jedna, taká zalepená. To se pak vyřeší. Já nebudu řešit ty prostě video tady z toho koutu, který uvidíte na kanále. A na tom kanále, jestli ten kanál bude, tak budu i pro vás vystupovat jako Patrik. Jsem Patrik, možná ještě budu říkat příjmen, to se ještě uvidí, ale zatím jako Patrik prostě. Nepíšem žádný Chamonce vůbec, vůbec Chamonce ne. Tenhle kanál fakt Chamonce, takže se vám nebude. Jo, takže jen abyste věděli. Takže tady na tomhle kanálu bude buď Patrik, a teď krásně odstín. Buď Patrik, nebo nebude jiný, to se ještě uvidí. Alebo ještě jeden člověk, který ho zatím asi jmenovat nebudu, to se vám jestli můžu jeho jméno použít. Nebo ne, já to řeknu jeho přezdívku na YouTube, je to Lom Studio. Je to Lom Studio, který možná buď tenhle kanál dostane on sám, bez ten kanál starat on. Anebo prostě bude to kanálem na vlogy, a nebo na videa prostě z kompu, tady je to venku. A koči, čus. Říkali jste, že končím? Ne, nekončím. Vůbec nekončím.
Končím možná na tomhle kanálu, jak jsem říkal, pro lidi, který mě se pod jménem Chamelon.cz, ale na tomhle kanálu se budu vyskytovat moje videa tak nikdy. Ano, když mám nový majitel, tak je to můj přístup i já. Jestli mi to on nezakáže, to už pak bude na něm. Prostě tento kanál bude darován, komu vy budete chtít. Prostě budou hlasovačky, nestaráte Lom Studio, teď je Lom Studio. Pak se s Lom Studio domluvím, jestli budeme teď točit oba dva, nebo jenom on. Ale spíš by to fakt nechal jenom jim, jakoby má čas na to videa. Já na to fakt moc času nemám, jo. Tak asi bych se zase přiznal. Protože já vím, je to těžký, no, ze mnou. To víte, sami na Chamelon, co je ten kanál. Je to prostě na hovno, jo. Víte to sami, mám to 128 odběratelů, není to moc, jasně, chápu, ale... Protože tam tomu zase věnoval ty vole víc. taky bordel. Jsem se tomu věnoval víc, no. Tak to dopadlo, takže to vidíte sami. Půl roku neaktivní tady, nebo možná dokonce rok, já nevím. Asi spíš rok to bude, protože tento kanál se zakládal před ty vole, abych ho nekecal, teď fakt nevím, radši teďka nebudu. A tak, no. Takže se tam loučím a uvidíte nový majitel nebo mě. Tak čus.